výslechu jsem byl tolikrát a tak dlouho, protože jsem některý výslechy trvaly mnoho hodin, že jsem na to zvyklý. Jde o to pamatovat si ty základní věci a neustále opakovat stejně. Já jsem vedoucím i členem jediného klanu. Ten klan se jmenuje Milan Knížák. Rodiče se rozcházeli a každý trávil neděli někde jakoby jinde se svým partnerem a já jsem zůstal sám, tak jsem se brouzdal po lesích a začal jsem malovat akvarely. Tátecky večer hrál, tak jsem šel z toho lesa, tak jsem večer se zastavil u něj v kavárně, kde hrál a ukazoval jsem mu ty obrázky a pak v 16 letech jsem si od něj půjčil olejový barvy a namaloval jsem první olej krajinu, která už vypadala docela profesionálně, tak jako běžná produkce tehdy. No a tím to asi tak jako začalo to výtvarné umění. Probuďte pátera koniáže, ať stanou zbrzlej jezuiti. Tisíce knih je třeba spálit. Probuďte pátera koniáže. Ta místnost, kde jsem byl, byla vlastně zároveň s ulicí. Takže mě stačilo jako překročit parapet, byl jsem na ulici. Tam sice mohli jezdit auta, ale tam přijelo jedno auto za den, nebo někdy ani ne. Takže jsem tam pracoval a pak jsem tam začal dělat nějaké kumulace, takže se to jakoby najednou se z toho stalo nějaký prostředí, nějaký umělecký objekt mimo ateliér. Pak jsme dělali věci jako demonstrace a manifestace a dověděl se o tom Jindřich Chalopecký. A seznámil mě s podobnými snahami ve světě, což se mě strašně potěšil, protože já jsem měl takový pocit izolace, že jsem postrádal partnery. Postrádal jsem jakoby lidi, kteří by pracovali na něčem podobném. A to právě tím, že mě Chalopecký seznámil s lidmi a poslal moji práci, jakoby dokumentaci do zahraničí, do Ameriky, do Německa, tak mě vlastně jako propojil s těmi lidmi a to jsem mu neskonale vděčný, poněvadž to mě hrozně jako pomohlo. Rozkope obrazy, máte si knihy, divadla, až srovnají buldozery. Zahojte všechno, co má nějakou cenu, spáchejte atentát na kulturu. V Evropě jsem strašně oceňoval americký pop art. Ale v Americe jsem zjistil velmi brzo, že ten popát je jenom slabým odleskem tamnější reality. Že ta realita je daleko silnější. Umění v New Yorku bylo vlastně taková šlupička. Vlastně ty všichni umělci se znali. Na výstavy chodili jenom zase další umělci, jejich kamarádi. Byla to jedna společnost. Já jsem všechny znal. A připadalo mi, že když se třeba stojí fronta, tak nikdo nepředběhne, všichni stojí. Když potkáte policajta, tak nikdy neprotestujete. Se ani nebavíte s policajtem, pač to by mohlo špatně dopadnout. Tím připadala mi ta americká společnost strašně jakoby bojácná, stádní. I to umění bylo vlastně strašně umělecký. Probuďte pátera koniáže, probuďte všechny idioty, inteligenci. Je třeba zabít. Probuďte pátera koniáče. Jeden sběratel z Německa, který už je mrtvý, přišel za mnou a odvážel ode mě nějaké věci do Německa. Jenom to, co já jsem dělal, že žádný politický materiály. No a oni ho chytli na hranicích, a oni mě okamžitě obžalovali a v televizi mluvil Husák, že pašuji pornografické obrazy do Německa nebo do ciziny a vybírám za ně peníze. A to mě strašně naštvalo, protože to nebylo vůbec pravda, jak jsem okamžitě poslal telegram, aby se mi omluvil. Musím říct, že ty dámy na té poště měly velkou radost, když se dověděl, že někdo posílá Husákovi telegram, aby se omluvil. Dali mi 2 roky, nakonec to změnili později na podmínku a počkali chvíli a když měla ta podmínka odezní, tak mě zavřeli na půl roku do vazby a dali mi ten samej. Ten. Byl to docela problematický, ale fakt, že mi asi pomohlo to, že mě lidi venku znali, pak sem přišli protesty, který v Německu organizoval Josef Beuys
a v Americe to dělal Jeff Hendrix a Barbara Moore, takže to zorganizovala, tak jsem přišlo strašně protestů a svým způsobem, když si uvědomovali, že jsem jakoby zvenku sledován, tak se snažili chovat korektněji. No. O mě tvrdili, já jsem to nikdy o sobě netvrdil, tvrdili komunisti, že mám vliv na mladou generaci. A vlastně se mě jakoby báli, tak mě chtěli spacifikovat. Od roku 66 jsem byl evidovaný jako nepřítel státu. To byla taková pátá kolona, kterou, já nevím, tehdy tam bylo asi 1300 lidí nebo kolik, jo. Já bych řekl, že ta společnost měla nějaký strach ze mě. Miluju tebe pro tvoje vlasy, miluju tebe pro tvůj smích, miluju tebe pro tvý něžnosti. Nejméně osamělý jsem se cítil asi v 60. letech. 70. a 80. léta už znamenaly určitý osamění. Možná největší osamění bylo v 90. letech. Tehdy jsem si koupil pistole, koupil jsem si auto terénní, jak jsem se ozbrojil. Ne, že bych to potřeboval, ale tím jsem si jakoby kompenzoval takový ty podivný pocity, který jsem měl. Jako jsem se připravil psychicky do války. Je to legrace, je to samozřejmě blbost, ale je to, ať jsem si celý život hrál na vojáky, tak mě to docela pomohlo. Miluju Lenina pro jeho fousy, miluju Lenina pro jeho fousy.